nás čeká Beat Street. To je vrchol, ty vole, taneční sezóny. Letos byla mega úspěšná. Probídá v Ostravě. Jsme poprvé za 6 let mistři Moravy. Zítra to bude masakrální, no. Těším se na to, ty vole. Jako svině. Kdo tu dělá hip-hop? Speed up. Zaspívali jsme do Číny, dostal jsem bonbon. Ha. Taky zaspívej o sobě. Mě to došlo. Máme na whisky? Ne, jenom tak jsme jim psali. Mě zítra přijede. Můj život je na houby. Zítra. To? Rozsekáme. Jo. Jo! Rockstar shit, niggas. From the street to the stadium. From the street to the stadium. From the street to the stadium, niggas. Now, come on. Jsme v Brně na mistrovství České republiky, ale Beat Street ve Stříden, jsme s Speed Upem a jdem to vyhrát. Postoupili jsme z prvního místa na mistrovství Moravy, takže máme obrovskou šanci. A tam letním směrem se vydáme a ukážeme vám to, jak to vypadá. Pojďte za mnou. Jdem to vyhrát! Yeah, I'll be keeping it moving and be keeping you moving. Rip on my niggas by showing and proving that we the illest when it comes to this here. Now go get the drinks, go get the blunts and get the fire. What you say? Yeah. What the fuck is about to bring this truck while you start to conduct yourself up in the way that we make it before you walk. Co? Jsem moc nestil, jak se převlíkáte. To nevadí, my se těšíme strašně. Musíš si to umít. Ty jsi blázen. A znova. Nepřichází bubám. A on si mít počulej. Kde jsi? Cože? Kde jsi? Tady, v Brně. Hej, já ti řeknu první vtip na to, jo? Víš jak to? Víš jak se to? Víš co zastaví padání vlasu? Podlaha! Oh yeah. Hej, proč jsi to mě nesměje? To bude dobré. To budeme nepoužitý záběry. Protože mi to přijde jako píčovina. Je to úplně dobré. Strašně se tam Kde jsi teďka? Teď? Hej, někde v Brně, zaspal jsem a dojel jsem... V kolik jsem dojel? Vlastně. Ne, včas, jak chci. Dojel jsem, ve 12 jsem tady byl úplně fresh, v pohodě. Loser, nestihl jsi to, kámo. Ne, nestihl, protože mě nevzbudil budík, nezaspal jsem. Bez tak si to nenastavil. Mě taky nezvonil Nas... budík. Vida. Ne! Mám to v řití. Nezapomeň udělat to. Pak ti ještě Já nejsem na freestyle. Pak ti ještě nakecám ten freestyle, jo? Musíš natočit. Týmová práce. Tak ne. Já tu mám tašku, jestli A já se posadím. Hej, let's go, vítám Ostrava!
A tak myslím si, že ale... Tak, takže uděláme zase, hele, kolektivně se všichni šáhneme na ruce. Bíra, motherfucker! Hej! Kolektivně, tak já to bych nemohl jako mluvit, no. Nevěřili byste, co Sanchez dokáže tady s tím spojením jako dlaní. On je totiž takový iluminát. Jak to mám udělat, vole, tak je doba. On to tady rozstyluje. Jo, já dokážu rozsvítit žárovku normálně, fakt sám. To to doma zkoušel. A to si jistě vždycky... Říkej to! Jo, jdeme na to, já vím, hele. Fidli vám přines brutálně obrovský pohár. No, byl taky, co byste se viděli, tak. 3. místo, to je krásný pohár, ale ještě se žestříte, ale. Takže jdeme 3. místo. Taky se takhle skryt. Ale lidi už buď ticho. Dobře, no tak se. 3. místo, nějakou tu zase, no, pojďme tam nějakou. A je to, no. 3. místo známky 1, 5, 5, 2, 2, 4, 4. No, tak to je jak noty na buben. To je jak moje maturita skoro. 5, 5, no. Tak. 3. místo má Beat Street 2013. No to přišlo pozdě, Luči. No to Luči občas nepochopí. 3. jsou Rhythm Elite Crew! Ale zaplácáme Rhythm Elite Crew! Zaplácáme Rhythm Elite Crew! Jsou 3. Na prvním místě je Beat Up! Tak ještě domů. Hele, my jsme to udělali tak, že abyste se nahádali, tak to nevyhlásíme. Tak. Takže prosím vás, jo, já nejdu do kolečka, tam zůstane tam Stay Up Video. 2. místo má známky 6, 2, 2, 5, 4, 3, 1. 1. místo 4, 1, 1, 1, 1, 2, 2. Takže to bylo zase jako oprsa větnamský ženy, rozumíš? Gentleman, kámo. Tak. A 2. místo má pro dnešek, jo? Beat Up! Výborně. Já řeknu jenom název choreografie, abyste, jo? Takže na 2. místě jsou Smysly života! Musíme si padělat ještě. Randy, Lukáš! A pojďte dozadu. OK, tak a my jdeme vyhlašovat. Tu kategorii, kterou jste měli před chvílí, Street Dance Extraliga dospělí. Budeme svít zase, tak já to udělám obráceně, já to vyhlásím 4. a ty si pak hodíš dramaťák první. Si taky užil dneska super. Takže Dávid, my se nás první! Proč vyhne, tak má šanci do dneska. Dáme si 7. místo, 7. místo známky 7, 6, 2, 6, 6, 7, 3. Má Magic Free Group a takže zaplácáme Magicu. Poprosíme nějakého zástupce Magic, prosíme, pojďte sem k nám, dostanete diplomek a hudlama. Postavte se, ať můžeme udělat fotku tady do Alba, jo, od Krupíka. Budete mít super fotky.
Rytm Elit tady taky počká chvilku, taky bude mít hezký fotky. Vy už máte hezký fotky? Dobře, tak jak chcete. This is a motherfucker remix! Hlavně prosím vás, Vítap Ostrava. Jo. Neodcházejte, bude hrát ještě jakože státní, jakože remix hudby by Šášiv DJ. DJ Šášiv nám udělal remix státní hymny a Wiz Khalifa do toho něco zarepoval, tak se na to těším. Zase bude nějaká změna. Tak jdeme dál. 6. místo. Je to 6. Jo, 6. místo známky 5, 2, 6, 4, 3, 6, 7. Zařvěte Beat Up! Má Beat Up Brno, není čas ztrácet čas. Pojďme zaplácat, není čas na to, aby jsme zaplácali a ztráceli čas plácat později. To mělo smysl, ne? Nemá smysl ztrácet čas. Jo. No tak to máme takhle. Jdeme, tak, teď si tady dáme nějaký... Děkujeme. Dáme si číslo furt, neboli 5. A známky 6, 5, 7, 5, 5, 5, 2. Nice.